Čaute lidi, vítejte u videa a dneska se pokusím dát nějakou rychlou smrt hned u spalnutí na tomhle světě. Já si tady najdu stopky na mobilu a zkusím dát tu nějakou hodně rychlou smrt. Takže 3, 2, 1, teď. Tady je strom. Nahoru, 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 nahoru. No. Tady by to mohlo. Někam hodně vysoko. Potřebuji hodně vysoko. Já se potřebuji dostat vejš. Já nemám nůžky, já si nemůžu vzít listy. To je špatný tohle. To je hodně špatný. Tohle je mega špatný. Tady kejva. Pojď po srdíčkách, yes! Jaký to byl čas? Takových 54 sekund. 54 sekund, možná 53, to je dobrý. A já myslím, že by se to dalo udělat ještě rychleji, protože já jsem to tady docela podělal. Takže 3, 2, 1, teď. Proč jsem se nespěnul nahoře? No. Můžu se nahitovat tady, sakra, tam. Tam nevidím. A to nejde vylízt. Jo, 3, teď. Já jsem nespustil stopky. Ach jo, po těch liánách to nejde. Ale zombík, pojď, dělej. 15 sekund mi tohle zabralo teďko. Takže, no možná by to šlo ještě rychleji. Jenom záleží na spawnu. Doufám, že se zase spawnu na těch stromech. Takže bum. Nespawnu jsem se na stromech. Tamhle je voda. Takže já jdu zkusit se utopit. Tamhle je voda v dálce. A tam běžím. Běžím k vodě. Dělej to, pse. Dělej. Dělej, začni se topit. Ten štěrk tady vytěžím. Zkusím si pomoct ještě. Jo, dobrý, pojď. A tohle je 39 sekund, no, takže zatím nejrychlejší byl zombík. A já se tady porozhlídnu, jestli tady někde nějakýho neuvidím. A nevidím, tak jdeme zkusit něco najít. Stopky mi běžej mi čas. Tady zase stejná voda. Yes. Uvidíme, jak dlouho dobu se dokážu utopit teďka. Budu tady plavat pod vodou. Pojď. Dělej to, pse. Move 7 drowned. A je to 40 sekund.
to bylo snad ještě pomalejší než to první. Jo, já poslední pokus tomu dám teďka. Kde jsme? Zas na zemi. A ještě nemám puštěný stopky, jo? Tady se jenom koukám po světě. Co tady kde je? A kdybych si měl vybrat na kam půjdu a kdybych se měl zabít hnedko, tak si vyberu tohle místo. Tak jo. A uvidíme, jak rychle mi zabere umřít tady. Pouštím stopky, skáču dolů a tohle jsou 3 sekundy. Já si myslím, že tohle by asi zatím stačilo. A uvidím, no. Tohle by bylo pro tohle video všechno. Nejrychlejší byla tady ta smrt, kterou jsem si našel. A já vám děkuju, že jste se na tohle krátké video koukali a čau.